Krásné dobré ráno, já vás vítám u tohohle vlogu. Dneska vás vezmu sebou na největší dobrodružství mého života. Jedeme s mojí nejlepší kámoškou Jaskou na road trip do Itálie, konkrétně do Dolomit. Následně přiletíme na Sicílii. My jsme tenhle ten trip plánovali už asi v březnu nebo v dubnu, od té doby se na to non-stop těšíme, takže bude to jízda. Už je nějakých asi 6:50, já Jasku mám vyzvedávat v 7, takže jdu se pozbírat, poslední věci dát do auta a vyrážíme. Takže máme naloženo. Můžeme jet? Let's go! A jedeme! Takže máme 1,5 hodiny do cíle. Takže jak se ti řídí moje auto? Úplně jako máslíčko. Akorát nám začíná pršet, ty jsi z toho Nekecej fakt. My jsme asi 2 minutky od našeho kempu, zastavili jsme tady v takové vesničce, což je super zjištění. Já jsem se bála, že budeme někde úplně uprostřed lesa, ale jsme tady ve vesničce, kde je úplně všechno a jdeme si něco nakoupit. Že jsme akorát před naším kempem a čekáme v autě, až přestane pršet, protože jak už to je u mě tradicí, tak vždycky, když přijedu do nějaké destinace, tak bohužel prší. Ale OK, no, tak čekáme, půjdeme se udělat check-in, až přestane pršet a potom nás čeká postavení stanu, takže to bude určitě zábava. Nevím, jak dlouho jsme nestavili stan, ani jedna. No, já vlastně nikdy. já na vodě, když mě bylo tak 15, si myslím. OK, takže a to ani jedna udělal, si myslím. Ani jedna nemáme moc zkušeností, takže uvidíme. A tam snad už jenom chill tady na kempu a od zítra začínají naše tury. Tak to vypadá náš kemp, už přestalo pršet. My máme postavený stan, byl to neuvěřitelný boj, protože my jsme prostě zjistili, že oni nám dali nějaký místo, kde je strašně kamenitá zem, vůbec tam nešli zabodnout ty jak se tomu říká, kolíky. Takže fakt jako vyloženě teďka vám točím update asi po 2 hodinách, ale jo, vím, že to není perfektní, jak si nám to tady trošku plandá, ale nám je to fakt at this point jako úplně jedno. Teď jsme tam dali tyhle ty samonafukovací karimatky, já jsem otevřela tady tenhle ten ventilek a doufám, že to je jako všechno, co máme udělat, ale vypadá to, že jo, že se nafukujou. Takže mezi tím, co se to nafukuje, tak my jsme si tady rozdělili i takhle tady ty židličky. Jasminka už nám tady chystá nějakou večeři, co jsme si koupili v našem lokálním špáru. Máme trošičku jiný jakoby level večeře, než mají ostatní. Všichni ostatní si tady grilují v promakaných obytňácích. Za mě nic není nad dobrý pečivo a dobrou šupu. Dobrou šupu. A hlavně máme ten Dolomite sír, že jo? Yes, takže to na tady všichni ještě nakonec budou závidět. No jsem už. Tady bychom mohli natočit nějaký Q&A. Kámo, to je úplně kámo setup na podcast. Platit na prvním rande? Ano nebo ne? Jenom pokud mi dá. Tady vytáhli si ještě pochutnáme. Má to kvalitnější než českou kvalitnější. Teda jako musím říct, že ten humus mi chutná opravdu enormně. Úžasné. Krásné dobré ráno, tak my máme za sebou první noc ve stanu. A musím říct, že já jsem teda trošku přefoukla ty karimatky. Oni jsou samonafukovací a úplně se nějak dobře sami nenafoukli, tak jsem je nafoukla pusou a bylo to jak spát na nafukovačce prostě jakože do moře. Ale jako trošičku mě bolí záda, ale věřím, že to bude v pohodě. Pršelo teda asi poslední 3 hodiny, takže trošku jsme se budili, ale... Já ti můžu říct, co se dělo každičkou 1 hodinu v noci. Povídej. No ne, to je vtip, protože jsem se budila. A jo, já si můžu říct, co se dělo každou hodinu, protože se budila. Vždycky stylem. Protože měla noční můry. Ve 4 ráno na nás klepal nějaký chlap. Bála se medvědu a bála se chlap. Znáš takovej ten dva srovnatelný. No právě, would you choose a man or a bear? Tak já jsem si vybrala Boba. No, přesně, to neznám would you choose a man or a bear. To je to takový, to se řešilo na TikToku, jakoby, že se tahle otázka padla, jakože would you choose a man or a bear? A jo, jako kdo tě napadne. Jo, že ženský si vybírali prostě medvěda radši, že radši bych umřela no právě, než aby zjistila, že co všechno je možný, aby ti udělal chlap, tím ještě vůbec zabije. No přesně, no. Takže
Medvěd by tuhle sladkou noc jsem měla tyhle myšlenky. OK, no, ale tak jinak se spalo dobře. Včera jsme úplně byli extrémně nadšení, protože všichni nám říkali, jak spaní ve stanu je hrozný. A my úplně jsme si tady prostě se milovali tady prostě. Teďka se jdeme akorát dát dokupy a půjdeme dneska na náš první trip. První hike, což se jmenuje Trekime di Laverdo. Rychlý update, měli jsme trošičku hektický ráno, protože mi nestartovalo auto. Já jsem měla už předtím podezření, že možná se děje něco s baterkou, protože to furt jako pípalo. Nicméně potom, když už jsme konečně vyrazili, my jsme teda ještě zjistili, že tam, kam jedeme, na Trekime di Lave něco, takže se tam musí zabukovat parkování předem, což my jsme samozřejmě neudělali, takže jsme asi půl hodiny ještě řešili, jak se tam vlastně dostaneme, což jsme nakonec vyřešili, zaparkujeme jinde, pojedeme shuttlebusem a když jsme to konečně vyřešili a já jsem chtěla nastartovat, že pojedeme, tak auto nestartovalo. Takže trošičku zmatky, řešili jsme co a jak, čekali jsme na našeho souseda ve stanu odvedle, aby nám přišel pomoct, asi půl hodiny byl v koupelně, takže jsme na něho čekali, on nám potom přišel, no nakonec nepomohl, protože neměl startovací kabely, takže někdo jiný nám pomohl. Naštěstí všechno v pohodě. No, si jdeme dát kafíčko tady na takovouhle benzínku. Všude jsou hory. Je to tady všude nádherné. Takže jsme v autobusu a přišla nám zpráva od recepčního v našem kempu, že se chystá, nebo že se řítí velká bouřka, větry a prostě hodně špatný počasí, že se máme schovat. Takže když jsem říkala, že tohle bude dobrodružství, nevěděla jsem, že to bude až takovýhle dobrodružství. Každopádně, ale nás nějaká bouřka nezastaví. Nás jen tak nějaká bouřka nezastaví. My budeme dělat jako, že nám tahle ta zpráva nepřišla, minimálně to zkusíme, když tak se tam někdo schováme. Když tak nás uvidíte ve zprávách. Když tak budeme v celostátním pátrání, ale jsou tady dobrý vrtulníky, po cestě jsme viděli několik vrtulníků, takže tým fungujou, to když tak jsme v pohodě. Máme rádi autoritu, která je jenom ostrá na muže, ale k nám se chová krásně. Jo, přesně tak. Je tady úžasný delegát, nebo pán, který vybíral lístky a na nás byl hodný, ptal se nás, odkud jsme a co to máme za kávičku, co to pijem a nějací týpci přišli a úplně totálně vyfakoval, že nemají správný jízdenky, ať jdou do prda. Vůbec jim nedal jakoby šanci. Vůbec prostě. Jakoby říct nějakou hlásku. Tady jsou nějaký volný sedačky a prostě jako, no. Takže tak, no. Jsme celkem nervózní, tak uvidíme, co z toho vyleze. Právě nás autobus vyhodil tady na parkovišti, který je přímo teda k tomu našemu cílu Three Peaks, tomu budeme říkat. A zatím i počasí vypadá celkem dobře. Měla by tady být nějaká restaurace, takže to tam možná teďka rovnou hnedka takhle na začátku, jakoby na posilněnou si tam možná hnedka zajdeme. A aspoň nic prostě se najíme, vyčuráme, zeptáme se na veškeré informace, které potřebujeme vědět a potom vyrazíme. Ale na bouřky nějaký to zatím nějak extra nevypadá, takže držte palce. Každopádně už tady je to nádherný. Ono prostě jako na kameru fakt nejde ta nádhera zachytit, ale pokud už tady je to takhle krásný, tak se těším, co všechno dneska uvidím. Takže toto je náš oběd, já jsem si dala gulášovou polívku, Jaska má těstoviny a jako prvně jsme trošičku opovrhovali tím, jak to vypadá, ale aspoň jsme dostali obrovský porce, takže poměr cena výkon nakonec dobrý a budeme totálně ready. Jo, je to v pohodě? Taste test? Jak to vypadá? Jo, jako pohodě. Těstoviny s nějakou rajčatovou. OK. Tak jo, tak já dám taste test gulášku. Výborný. Podmínky bohužel teda dneska nemáme úplně ideální. Tohle je ten scénický výhled v podstatě, který bychom měli po celou cestu mít. Ale ono se to vyjasní určitě ještě. To je pár mraků, to se vyjasní. V podstatě ta trasa, kterou my teďka jdeme, tak má nějakých 10 km, mělo by nám to zabrat nějaký 3,5 až 4 hoďky. No, zatím to vypadá takto, no.
ale nám to nevadí. Nám to nevadí. My máme ještě další dny, spoustu dalších tur, takže dneska je to jenom takový oďukávací zkouškový, aby jsme si vyzkoušeli prostě, že jak to se nám umíme, chodí, jak že máme být oblečený. boty sedí, oblečení sedí. Prostě dneska je to takový generálka. Yes. Je Dáváme. čas Na modlitbu. Na rychlou modlitbu. Takže potřebujeme prostě, máme zatím za svou první půl hodinu. Aha. Neviděli jsme nic. Vůbec nic. To, Úplně co nic. vidíte za náma, To to je je, ten co náš vidíme výhled. my celou dobu. Takže rychlá prosba. Jdeme na to. Rychlá prosba. Takže prosíme, objednáváme si lepší počasí, slunečno. Pokud to nestíháš, tak aspoň na druhou půlku, aby nám trošičku vysvětlo, abychom viděli, kolem jakých krás jdeme. Jaké krásy si vytvořil. Ano, jaké krásy. Nestyď se. Víme, že se před náma trošičku stydíš. Ale nemusíš se vůbec bát, ukaž nám to, děkujeme moc. My to neskritizujeme, my víme, že to je nádherný. Ano. My, i když ses nenamalovala dneska. Odkrytý Tak se nám líbíš. Dolomity vůbec se nemusíte. Nemusíte se bát dolomity, tak děkujeme, amen. Otevřeme pomalu oči. Já je mám otevřený občas. A furt nic? Furt není hezký. Furt nic, ale to protože to ještě nepřišlo v efekt. No jasně. Otvíráme za 3, 2, 1. A teď tam nebudeme mít mobily. Hele, já vím, že jako v rámci normálního očekávání by tohle bylo jako nic extra, ale mně přijde, že reálně ta mlha fakt úplně sloupá. Dívejte se, jako reálně prostě jde něco vidět. Už to není tak, že jdeme a vedle sebe máme čistě a jen bílo. Jak stoupáme, je to lepší a lepší. Takže super. Paráda. Právě jsme nejspíš došli na jeden ze 3 vrcholů, je to tak asi? Jo, asi snad jo. Asi něco takového. A nemáme náhodou ty 3 vrcholy vidět? Ne, Buďme vděční za to, že něco vidíme, protože když jste za něco vděční, posíláte signál a objednáváte si toho víc. Update tady od kraviček, my jsme asi 1,5 hodiny od cíle, což je vlastně to stejné místo, odkud jsme vyšli. Děláme prostě okruh a jako musím říct, že jsem se chvíli neozývala, bylo to takový náročnější, protože začalo fakt jako hodně lít. Musím říct, že já mám celkem promočený boty, pláštěnka má krátký rukav, takže mám promočený i ten dlouhý rukav, co mám pod tím. Ale teďka vysvětlo celkem sluníčko, takže zase máme tady pauzičku na content a kravičky jsou tady nádherný. Ježiši. Oni nás fakt zdraví, kámo. A teďka nám tady mám hezký výhled na ty trečíme. Všechno nám teďka tady vysvětlo. Jupi! Takhle se nakonec nádherně vyjasnilo a viděli jsme nádherný výhledy. Jak jsi spokojená? Absolutně nepopsatelně. Krásné, dobré ráno, takže už tady máme den 2. Nebo den 3, kdy jsme počítali i cestu a včera nakonec všechno dopadlo nádherně. Ukázalo se sluníčko, viděli jsme fakt nádherné věci, stihli jsme autobus, všechno jsme stihli, všechno jsme zvládli, auto nám nikdo nevykradl, takže všechno dobře dopadlo, ale už se nám nechtělo natáčet, protože byli jsme úplně mrtví, přijeli jsme do kempu, sedli jsme k jídlu, k editování a byli jsme mrtví. No a dneska nás čeká cesta na Lago de Braies. Jo, to se asi čte Brai, nebo něco. Lago de Brai, nebo něco takového. A máme úplně teďka vlastně před sebou úžasný den, protože včera to bylo takový hodně chodící a dneska si jdeme udělat teďka krásný piknik k tomu jezeru. Celý den by měl být hezky, takže jdeme tam, zaparkovali jsme úplně na tom nejvzdálenějším parkovišti, který byl teda jediný volný, ale zase na druhou stranu aspoň se hezky projdeme. Je to tady naprosto nádherný a je krásně. Prošli jsme takovouhle nádhernou vesničkou, která vypadala jak někde z pohádky. A je úplně přenádherný den! Se právě nacházíme u tohohle přenádherného jezera. Takhle to tady vypadá. Ta voda teďka nevypadá, ale když do ní zasvítí sluníčko, tak je úplně nádherně modrá. Jdeme se konečně najíst. Máme šílený hlad. Čekáme na lodičky. Dívejte se, jak je to tady strašně nádherný. Měli jsme možnost zaplatit si kolik? 20
15 na jednoho. Buď 15 na jednoho s tím, že bychom byli i s ostatníma lidma, nebo 50 a máme svoji privátní, takže jsme si řekli, že to obětujeme a těšíme se na naši romantickou na naši romantickou jízdu. No. Yeah! Já vyloženě hrozně vědomě potřebuju se na to zadívat a prostě uvědomit si, že tady jsem a na chviličku na všechno zapomenout. Se mě skoro až zachtělo plakat, protože jsem tady s tou nejlepší girl, nejlepší parťačkou a máme úžasný výhled a tohle je druhý den z Kámo, to není 9 nebo z 10 nebo kolik? To je druhý den. Už jsme dorazili zpátky k našemu kempu a zakotvili jsme tady v místní restauračce, protože jsme si řekli, že už je čas si dát nějakou výbornou pizzu. A já jsem si dokonce dala pivo, což nevím, co mě to napadlo, takže na zdravíčko. Já normálně absolutně nepiju, jakože alkohol in general a pivo už vůbec jsem nikdy nepila, ale prostě jsem na něho nějak dostala chuť. A je to? Chutná ti? Ne, nechutná. Nějak to tady ve mně dalo, mi ty probudili chuť na pivo. A čekáme na pizzu a na brusketu a máme strašný hlad a už nám donesli naše brusketky. Ježiš. Já miluji brusketu. By the way, pro těch 300 lidí, co tohle video uvidí, čte se to brusketa. Už tady máme i naši pizzu. Dobrou chuť. Krásné, dobré ráno, máme tady den 3. Dneska nás čeká další výšlap, celkem výživnej, a to za takovýchhle nádherných panoramatických výhledů. Není tady absolutně nikdo, takže to se nám hodně líbí. To je pro nás dvě úplně ideální, protože včera u toho jezera bylo strašně moc lidí a bylo to takový, no, jako bylo to samozřejmě nádherný, ale když tam je tolik lidí, tak je to, nemá to takový kouzlo prostě. Ale toto je úplně neuvěřitelný, být uprostřed tady tohohle prostě jenom takhle ve dvou. Já musím říct, že pořád to stanování milujem, pořád jsme naprosto spokojení. Ano. Včera jsme to opivovali, že se tam cítíme jako doma. Teďka na mě jde taková nějaká první trošičku lenost. Každý den z těch 3 celých dnů, co tady jsme, tak je to úplně něco jiného. Ten první den jsme zaprvé měli všechny roční období v jeden den. Yes. Bylo to prostě hlavně hory, skál. Druhý den bylo to nádherný jezero. A teďka 3. den máme takový jakože fakt prostě procházku v lesích. S tím, že uvidíme celý ty v podstatě, ne, že celý Dolomity, ale prostě takový výhledy úplně přesně takový panoramatický, no. Děkujeme našemu kamarádovi ChatGPT, že nám to takhle nádherně naplánoval. Musím říct, že ty trasy tady nemají úplně místama nejlíp značený, protože my už jsme v podstatě dneska si to prodloužili, protože z ničeho nic, prostě rozcestníky přestali ukazovat to naši destinaci, kam jdeme, takže jsme asi někde museli jít špatně a trošku jsme se to prodloužili ještě přes jiný bod. No a teďka tady jdeme teda do kopce, jak blázen. Já nevím, to asi teďka není vidět, ale výhled je absolutně neuvěřitelný. Akorát, že ho teda zaspouvala. Já se na něho furt otáčím, abych připomínala, kde to sakra jsem. Vylezli takový kopec a jsme si tak na 50% jistí, že to je správně, protože ta šipka prostě ukázala doprava a vpravo byly 2 cesty. Jsme si tak jakože typli a uvidíme, no, kde nás to dovede. Ježiš, čau. Ahoj. Jsem svůj nákup, nakoupila jsem nám nějaký... Můj Volt Courier. Nakoupila přesně tak, nakoupila jsem já nám nějakou večeři, nějakou kolu Red Bulli, nějakou snídaně, takže lásko, dneska si dobře... Uděláme si dobrý večer. Yes, děkuju, já a můj Volt Courier. Bude to divoký. Ano, poprosím o 5 hvězdiček. Je ráno nebo spíš poledne, už je 12, my jsme dneska vyrazili na naší túru o něco později, protože ráno jsme se zbudili a pršelo až tak do, nevím, až do 9. Čekali jsme prostě bez stanu, protože jsme odmítali vylízat ze stanu, když pršelo. A vyjeli jsme teda později ještě k tomu na dnešní lokaci, což je teda hora Seceda,
nevím, jak se vyslovuje, ale to byla nějaká hodinka a půl cesty, takže celkově prostě jsme se dostavili až takhle, ale nevadí. Právě teď se nacházíme v lanovce, která v podstatě má takovou zvláštnost, že stojí 52 euro na osobu, takže jsme zaplatili 104 euro, aby jsme se svezli právě na Secedu. Takže uvidíme, jestli to bude výhled, co bude stát za to. Co bude stát za 52 euro. Za 52 euro. Přijde mi to, jak kdybych se koukala na Gotko nebo něco takového, a že jakoby opravdu odsud měl každou chvíli vyletět drak. Takže jste připraveni na reveal? Ale je Seceda. Absolutní přenádhernost, úchvatnost, neuvěřitelnost. Já jsem sice neviděla Hobita, ale takhle nějak si ho představuju. Jako toto jsme fakt vůbec nedoufali. Dneska jsme se měli s tím, že už jsme to tak trošku dopředu vzdali, jako my už jsme si vyloženě řekli, no jako nic tam neuvidíme, prostě počasí říkalo, že bude totální lejvák tady celý den. Mám v baťohu tepláky, mikinu, větrovku, ještě druhou mikinu, prostě jsme si říkali, tady bude pršet, bude mlha, nic neuvidíme, bude zima, ale i tak tam jedem, protože když už jsme tady, tak prostě třeba aspoň trošičku něco uvidíme. A jako v to jsme ani nedoufali, tady je vyloženě na tričko, já nechápu, kde jim to kikslo ta předpověď počasí. Naprosto perfektní podmínky dneska máme, takže já jsem úplně, já nedokážu popsat, jak jsem strašně příjemně překvapená. Protože jakmile tohle jako jednou zažiješ a tohle uvidíš, tak mám pocit, že najednou jako nic už nikdy v životě nebude tak hezký jako tady tohle. Ty jsi toho úplně v depresi teďka momentálně. No. Jak to chceš nějak jako dostatečně nasát? To nejde prostě. To nám začalo pršet, máme pláštěnky, ale tady ti oslíčci se musí schovávat pod stromem. Oh. Co se nám právě teďka stalo? Došli jsme k našemu cílu, ale nějaký horský chatě, kde jsem vám natáčela ty oslíčky. Spršelo se jak kráva, tak jsme si řekli, hele, jdeme na zpátek. Na zpátek to je nějaká hoďka a půl a zhruba za 2 hodiny jede poslední lanovka, tak jako ať stíháme. Následně jsme narazili na ceduli, která říkala, že za 15 minut je nějaká lanovka. Říkáme si, hele, lanovka, tak ta nás doveze určitě někam, kam potřebujeme. Takže jsme tam šli, jenže opět italské značení zklamalo, šli jsme, bylo tam napsané, že to má být za 15 minut, bylo a my jsme šli asi 25 a byli jsme někde uprostřed louky. A lilo. Máme mokro v botách, máme mokré celé rukávy, prostě bojové podmínky. Tak jsme si řekli, co teď? Jsme uprostřed louky, lanovka nikde. Co budeme dělat? Rozhodli jsme se, že půjdeme zpátky, takže právě teďka jsme už na cestě zpátky. Poslední lanovka jede cca za hodinku. A zdolali jsme, tohle jsou naše nohy a takhle vypadal ten kopec. A takhle, my jsme to takhle zdolali. Byl to kopec jak kráva, pršelo, ale zvládli jsme to a teďka už jenom je poslední naše mise dostat se včas na lanovku. Držte nám palce lidi, uvidíme, jak to dopadne. Hele. Mají absolutní pohodu. Jasně, my jsme to fakt dali. Jsme zpátky v lanovce a jedeme dolů a máme hlad a jdeme jíst. Šli jsme tady v téhleté místní vesničce, která je opravdu malebná, restauraci a dáváme si pizzu a Jaska řízek, o kterým básnila už ještě, když jsme byli tam nahoře. Míňam, jdeme si dát, ani už nedutáme, jaký máme hlad. Dobrou chuť. Takže náš domov je oficiálně uklizen, všechno máme naložený a část druhá nám začíná. Yes, takže by the way, krásné dobré ránko. My jsme všechno pobalili, umyli se
a vyrážíme do Malpensi na letiště, což je od nás nějakých 5 hodin, jsme zjistili, protože je asi vytížená silnice, takže máme co dělat. Dívej. A vůbec nás to tady nesralo, ale... Vyndáš to. No a máme tam parkování, necháme tam auto a letíme do tepla, do 35 stupňů. Loučíme se Camp Alplan, děkujeme vám krásně za to, že jste tady na nás dohlíželi, že jste nás tady nechali spinkat. Ahoj! Ahoj! Hlavně nesmí být smutno, na to šaby se brečelo. Chceš-li trapse, že ti v kapse zlaté mince nechřestí. Nemít žádné kamarády, tomu já říkám neštěstí. Nemít prachy, nevadí, nemít srdce, vadí, zažít krachy. Vám jdu povyprávět o dnešku, který byl naprosto šílený. A abyste to plně správně pochopili, tak vám ještě řeknu něco, co se odehrálo před 4 měsícama. A to sice, že nám s Jaskou uletělo letadlo do Amsterdamu. Letěli jsme z Prahy do Amstru, já jsem jí dala letenky k narozeninám a těšili jsme se na to prostě asi 3 měsíce. No a my jsme dojeli na to letiště v Praze a vlastně jsme našli náš gate a říkáme super, je tady ještě strašně moc lidí na tom gateu, prostě můžeme si ještě skočit na záchod, takže jsme si skočili na záchod, přišli jsme zpátky na ten gate a nikdo tam nebyl, byl prostě zavřený a už nás nepustili a prostě uletělo nám letadlo čistě a jenom naší blbostí. My jsme potom zjistili, že to letiště v Praze teďka funguje nově jinak, a to sice tak, že ty lidi, kteří tam stojí u toho gateu, už si dávno vlastně ten svůj boarding pass jakoby odklikli a oni je potom už jenom všechny jakoby pustí naraz do toho letadla, takže ti lidi, co tam čekali, už dávno byli jako odbavení a vyloženě během 5 sekund potom, během minuty se potom dostali do toho letadla. No a nám uletělo. A já od té doby, už to jsou 4 měsíce, a já od té doby, já jsem tam měla panickou prostě asi ataku na tom letišti tenkrát, když nám řekli, že nám to uletělo, já jsem se absolutně jako psychicky zhroutila v tu chvíli a já od té doby mám prostě noční můry o tom, že mi ulítá letadlo, že prostě vyloženě jsem na kolenou a vidím prostě v nebi, jak mě zrovna ulítá moje letadlo, nebo jak nemůžu najít na mobilu, z kterého terminálu mi to letí, prostě jak nestíhám a tedy. Já mám vyloženě trauma. Já mám fakt jako doslova trauma a co týden se mi prostě něco takového zdá. Takže tím bych začala, jenom ať vás uvedu do děje, jak obrovský to pro mě teďka je. No a my v podstatě teda jsme si řekli, vzhledem tady k té naší zkušenosti, že tentokrát, když teďka letíme tady prostě z toho Milána do té Katánie, vlastně na tu Sicílii, takže opravdu si dáme x hodin prostě rezervu. Fakt jako ať jsme klidně, ať zaparkujeme u letiště vyloženě 5 hodin před tím odletem, že nám to je jedno, že budeme klidně 5 hodin sedět na letišti, ale že prostě chceme mít rezervu. A to jsme taky udělali. Ta jízda z našeho kempu na letiště v Malpence měla trvat 4 hodiny. To jsme se podívali včera a zjistili jsme, že 4 hodiny jízdy to bude. Takže jsme si říkali, OK, tak let máme v 17:25, tak vyjedeme prostě třeba o 9:30 ráno, budeme tam 13:30, prostě 4 hodiny před odletem, víš co, rezerva jak svině. Takže jsme vyjeli v 9:30 a najednou nám to říká, že to bude trvat 5 hodin. Tak říkáme, OK, tak budeme mít jakože o něco menší rezervu, ale furt v pohodě. A teď my jedeme, 2 hodiny v kuse, 2 hodiny jízdy, to říkalo, že prostě ještě 5 hodin do cíle. Tak moc zacpaný to bylo, prostě je pátek, nevím absolutně, co to bylo za kalamitu, ale my prostě jsme vyloženě jeli a ten čas se jenom navyšoval. Neklesal, jenom navyšoval. Jo, takže když jsme vyjížděli, tak nám to říkalo, že jdeme 14:30, pak to prostě říkalo 14:45, 15:00, 15:30, 15:45. A to už je blbý, protože my jako jsme zaparkovali prostě tady na parkovišti poblíž letiště a ještě si musíme vzít shuttle bus. A ještě Jaska si potřebovala rychle předělat věci z jedné tašky do druhé. Pak jako my jsme prostě polovinu té jízdy nemluvili, nejedli, nepili, my jsme nešli na záchod, my jsme prostě jenom jeli. Dojeli jsme teda nakonec na to parkoviště
16:15, dejme tomu, jsme seděli v tom shuttle busu, 16:30 nás vyhodil na letišti, takže míň než hodinu před odletem. A ještě samozřejmě kontrola, dojít ke gateu, teď to letiště bylo celkem velký, takže jsme sprintovali, fakt jako ještě s našima, ty vole, 10tunovýma taškama, co se stalo za zázrak, ale stihli jsme to, já už jsem fakt měla v hlavě prostě jenom, jak dávám navigaci do Brna a prostě Sicílie se nekoná a jedu do Brna, jako neuvěřitelný, zvládli jsme to, teďka už jenom doletět, jít na vlak, sednout na vlak a dojet do Taormíny a ubytovat se a já normálně, já nevím, jak to oslavím, protože to byly takový nervy, že je neskutečný. Jaska ani se mnou nesedí, ale vyloženě je nám to úplně jedno, to byl úplně náš poslední problém, jestli budeme sedět spolu, hlavně, že sedíme v letadle. Takže dorazili jsme do našeho apartmánku. Takový útulňoučky, prostě jak kdyby jsme byli u někoho doma. Tady máme takovouhle koupelnu, ta je super. Z té máme radost. Tady je takováhle malá kuchyňka. A tady máme prostorný obývací pokoj s ložnicí. Jako chápeš to, že my budeme spát v posteli a že se prostě umíjeme v koupelně a vyloženě jenom přejdeme prostě do postele a nemusíme nikde venkem. Já už se tak strašně těším na ráno. Já už se tak těším prostě, až to tady začneme objevovat. Mega. Jako už jenom z toho, co jsme viděli, nádraží, před nádražím, bylo úplně roztomilý, krásný, prostě umělecký. Doufám, že jsme blízko od centra, teďka jsme jeli taxikem a stál 25 € a to jsme jeli 10 minut. My vám přejeme dobrou noc. Ano, krásnou dobrou noc. A vidíme se ráno. Jsme dobré ráno, já jsem nám akorát vyrazila pro snídani. Máme naštěstí obchod asi 200 metrů od ubytka, takže úplně super. A já nevím, jestli už je to tím, že prostě jsme byli teďka v tom kempu, ale normálně mně tady ten obchod přijde úplně jako úžasný. Jako tady je fakt strašně moc věcí na výběr. Je to tady úplně seřazený, jak někde si připadám prostě, jak někde v Americe, ne v Taormíně, protože tady venku je to všechno takový jako hodně starý, hodně autentický. A teď jsem vešla sem a úplně neuvěřitelný obchod, musím vám to ukázat. Prostě tady dokonale seřazený. Tohle jsou vyloženě jenom jabka, jo, takhle rozdělený podle barev seřazený. Tady různý saláty. Všechno je to tak prostě krásně udělaný tady. Tady nějaký různý další ovoce. Tady mají takovýhle různý prostě dobrůdky, olivy, sušený rajčata. Tohle ani nevím, co je, prostě všechno to vypadá úžasně, upřímně. Tady jsou nějaký takovýhle salámy, šunky, olivy, opět prostě věci na tapas. Co je tady to limoncello? Ježiš, to bude takový ten jejich alkohol, jakýsi citronovej. Tady jsou další prostě tuny, šunek. Tady prostě jsou nějaký fokáči, mňam. Různý tady takovýhle, dívejte, dezertíky, dortíky. A hlavně je to všechno za super ceny úplně, takový jako normální, jak v Česku mně přijde. A už z našeho nákupu stal jsem trošičku trapas, protože mi u kasy spadl melon. Vypadá to tady zatím nějak takto. Teď mě s tím nákupem čekají tyhle schody. Opravdu jediný štěstí, že jsme vytrénovaný z Dolomit. Tady je takovýhle krásný autíčko. Už jsem u našeho apartmánku. Takové to high protein cereal. Mlíko. Poramerače šťávy, čokoládový pudinky, banány, jogurt. V neposlední řadě samozřejmě ten melon, flaška vody. A ještě tady mám vlhčený brusky a celkově tohle nákup stál 20 €. Pohodě, ne? Takže procházíme se na pláž už. Všichni tady jezdí na těchto vesnách. Jsem se... Vespa, ale já si ani nejsem jistá, jestli tohle jsou přímo ty Vespa. A samozřejmě já taky to milion... bílý si myslím, že je Vespa. Aha. A samozřejmě taky milion Fiatů. Kdo viděl seriál White Lotus, druhou sérii, tak tohle nám dává úplně ten vibe. Vlastně, my jsme vám ještě neřekli. Tady kvůli seriálu White Lotus, že jo? Jo. My jsme se spolu, když jsme byli v Amstru, dívali na White Lotus a prostě potom jsme začali plánovat Itálii a byli jsme jako, ale tak jakože ta Sicílie vypadala dobře, to bychom mohli si zaletět i do té Sicílie, když už budeme v Itálii. Kam si dneska večer zajdeme na striptease. A budu tam
účinkovat já. No a Jasmin bude mít dneska hlavní číslo. Nikde tady není žádný chodník, tady takhle chodíme po kraji silnici. Zatím naše první dojmy, jako co týče cen, nám přijde, že jsou tady vyloženě ceny jak v Albánii, prostě v Duresu, což je na sever Albánie, kde je to úplně šíleně levný. A jako zatím, co jsme viděli, teďka se dáváme 2 takový ledový kávy, takový ty krémový, tady tyhle ty. A zaplatili jsme za 2 5 euro, což jako mně přijde strašně levný na dovolenkovou destinaci. Grazie. Naprosto výborný. Taková zmrzlinko, káva. 3:30 a obědváme. Já jsem vám zapomněla natočit, co jsme si dali, takže tady máte můj poslední kalamár. A Jaska si dala risotto s lososem. My už si tady tak ležíme pár hodinek na pláži, tady na téhle, vypadá to tady nádherně. Voda je úplně čistá. No a chillujeme si tady na lehátkách, který mají stát nějakých 25 nebo 30 euro na jedno, ale ležíme tady zatím skoro celý den a nikdo nepřišel, takže si říkáme, že v podstatě vlastně to jídlo, které jsme teďka snědli, bylo v podstatě zadarmo, tím, že jako jsme neplatili za ty lehátka, takže jako neuvěřitelný. Zatím tady jenom vyděláváme. Před včerejškem ještě s báglama a v teniskách od bahna. A dneska takto, takže konečně to, na co jsme se těšili, že se taky dáme trošičku dokupy. A sice už máme skoro 9 večer, ale jdeme někam na večer. Máme pizzu s mozzarellou buffalo, s pistáciema nebo něco takového. S pistáciovým krémem a s prosciuttem. A já ti přeju dobrou chuť. Vypadáš nádherně. No, děkuji. Fakt? Fakt? Oh my god, počkej, jak chci taky. Objednáme si ještě jednu, brácho, ne? Máme tady taste test tiramisu. Konzistence. Oh. Dej si to na hlavu, Já jsem lepší. It's amazing, thank you. Krásné dobré ránko. My jsme si vyrazili na snídani do Bambaru, což je takový tiktokový místo. Bambar se to jmenuje. A prej tady mají nejlepší granitu na světě. Nevím, co je granita, ale chci to. Čekáme právě ve frontě, protože, jak možná tušíte, tiktokový místa prostě si musíte zasloužit a trošičku si to vystát. Prej by to mělo být tak na 10 minut, tak většinou tady 15, takže my si zatím vyfotíme nějakou fotečku a když je nám víc vyhládne a těšíme se. Dostali jsme se dovnitř celkem rychle a rovnou jsme si objednali a dostali jsme to asi za minutu, takže opravdu to tady jede jako na páse. Každopádně naučili jsme se vlastně už tady za tu minutu strašně moc nových informací, protože zjistili jsme, že ta granita, na kterou jsme přišli, je tohle. A u tohohle si vlastně můžete vybrat různý příchutě. My jsme si celou dobu mysleli, že si vybíráme příchutě tady těch briošek a že vlastně tohle se jmenuje granita, ale to je prostě normální brioška. Ale ne. Takže prostě vy si vyberete příchuť tady téhleté granity, já mám nutellu, Jaska má bílou čokoládu a do toho si dipujete takhle tu briošku, která je úplně teplá a bude úplně neskutečná. Takže ty vole. Takže na to si teda počkej, tak já dám rychlej taste test. Okay. Je to výborný. Jo. To je strašně. Tak. Já se těším. Ježišmarja. Jedna z nejlepších sladkých věcí, co jsem v životě měla, a to jako coming from to je, ona miluje sladký. Sladký expert. Měli krásný dopoledne, nakoupili jsme si nějaký plavky, v Calzadoni jsem si koupila, takže to mám radost. A následně jsme si pokoupili suvenýry, takže podlehli jsme. No, uděláme potom haul určitě, že jo. Jsme krásný dopoledne a teďka konečně míříme na pláž. Jsme včera šli asi 45 minut do kopce zpátky z pláže a teď jsme zjistili, že ona vlastně jezdí lanovka z pláže až úplně na vrch, protože ta Ormína je vlastně takový jeden velký kopec a my bydlíme na vrchu toho kopce a jede od tam vlastně tady ta lanovka přímo na pláž a potom zase z pláže nás může vyvést nahoru, takže toho možná potom využijeme. Míříme sem na Isola Bella, pokud to dobře chápu. Vypadá to neuvěřitelně, dneska je nádherně, moře je úplně modrý. Hele, my to obejďeme na nějaký ty kameny tam
sadu a tam si uděláme tu fotku. Tak jo, může být. Běžte na Instagram, uvidíte, jak to dopadlo s fotkama. My se jakože trošičku bojíme toho, že tam bude... Ty vole, dívej se na ten kvalitní zoom, kámo. Říkáme, že tam fakt jakože hodně lidí, ale vypadá tam úplně neuvěřitelně, takže to nějak přežijeme. Na pláži jsme skončili, koupili jsme si lístek na lanovku a vyvezeme se k našemu ubytku lanovkou. Zdravíme. Rychle nabourávám Clarkson Hall, jenom abych ukázala v rychlosti svoje věci. Já jsem ještě ani neřekla, že jdu dělat haul, takže kdybys mě dovolila. Jo, to bude v jiném pořadí. To je až v postprodukci. Každopádně, koupili jsme si tady tyhle trička uchvatný, crop topy. To máme matching. Ano. Zavedli jsme to už v Amsterdamu. A teď jsme si řekli, že jsme to mohli v tom pokračovat. Ano, a máme tady tohleto sicilský. Jsme si koupili taky každá sušku. A já tady... Jsou také v takovémhle sicilském vzoru. Ona má tento krásný vzor a já mám tento krásný vzor. Jak jistě všichni víte, já mám velkou zálibu ve vaření. Tak jsem si koupila takovouhle nádhernou zástěru, která má takhle má takovouhle sukínku. Nemohla jsem ji tam prostě nechat. Potom ještě mám takovouhle malou mističku. Prostě se mně nějak líbila, no. Já prostě jsem úplně obses s těma sicilskýma vzorama. Mamka sbírá magnetky, takže jsem jí koupila magnetku. Vypadá takto. Dneska vyrážíme na večeři do virálního TikTok místa, kde budeme stát frontu hodinovou, takže jdeme se na to nachystat. Se vám jdeme ukázat, protože jsme se nachystali a jakoby musím říct, že dneska nám to opravdu sluší. Dneska nám to fakt dneska sedlo. Budeme mít celý večer dobrou náladu. Jo, protože už máme fotky. Už máme i fotky. Hej, to je tak úžasné. Už nikdy neuděláme tu stejnou chybu a nepůjdeme ven, dokud nebudeme mít hotové fotky. Jo, a ještě když máme takový hezký balkon. Celý večer bude posraný. Prosím vás, tady byl celou dobu ten balkon. A my jsme si mysleli, že je jakoby sdílený, takže my jsme vůbec nechodili. A teď jsme zjistili, že ten balkon je celý náš. My tady máme i posezení, židličky. My tady máme takovýhle nádherný výlet. My jsme si vyloženě mohli dát snídaní, zbíhali na moře. Ale můžeme zítra. Ale můžeme zítra, aspoň to zjistili. Takhle nám to sluší, všichni se pokochejte a my se jdeme na papa. Yep. Ahojte, my se teďka nacházíme na letišti. Včera jsme měli takový menší day off od veškerého kontentu, protože už jsme to potřebovali, protože jsme jenom něco točili, fotili a tedy. Takže včera už jsem se vám vůbec neozvala, dneska už je náš poslední den, už vyloženě jenom odlet, odjezd. Opět, aby jsme to neměli úplně obyč, tak to zase bylo s něčím speciálním, protože ráno jsme nemohli najít taxíka, my jsme potřebovali prvně dojet v Taormině na vlakový nádraží, odtam nám jel vlak na letiště a nemohli jsme sehnat taxíka právě na to vlakový nádraží, takže aby náhodou jsme neměli všechno jakoby zase v hladkém průběhu a bylo tam něco speciálního, tak jsme museli na ulici odchytávat někoho, kdo by nás hodil a našli jsme totálního anděla, prostě asi jediný normální muž v celé Itálii, protože jinak naše experience s mužama tady byla opravdu příšerná, že jsme se báli samozřejmě, ale narazili jsme na opravdu asi jedinýho posledního normálního muže v Itálii, který celou cestu jenom mluvil o svojí holce, jak je úžasná, pouštěl nám videa, jak zpívá, prostě totálně jako uctíval a bylo to úžasný. Já jsem tady takhle ten vlog ukončit, rozloučit se s váma. Já hrozně doufám, že vás to nějak bavilo. Bylo to fakt můj první YouTube vlog v životě. Zatím si v tom nějak extra nevěřím. Sama jsem zvědavá, co z toho vlastně vyleze, ale musím říct, že mě to celkem bavilo a budu ráda, když mi dáte nějakou zpětnou vazbu a je možný, že se tady zase budou teďka objevovat i další vlogy. Takže tak, mějte se krásně a my valíme domů, čeká nás let a potom 11 hodin v autě. No a by the way, jenom ať víte, jakou to celý mělo dohru, tak původně jsme měli odletět v 11:40, potom se to začalo postupně zpožďovat, jo, na 1, na 2, na 3, na 4 a asi v 5 ten náš let zrušili. A jih Itálie je opravdu pravěk, prostě bylo to tam totálně chaotický, nikdo nám neřekl, co a jak dělat, prostě jestli dostaneme nový letenky, jestli tam budeme muset spát, jestli dostaneme hotel, prostě co se bude dít, takže až po x hodinách totálního zmatku jsme nakonec si obstarali nový letenky
letenky v 11 večer. No i nicméně ten let měl taky zpoždění další 2 hodiny a navíc teda, kromě toho, že jsme od 9 ráno čekali na letišti a odletěli jsme nakonec v 1 ráno, jo, to znamená asi po 16 hodinách čekání, tak ještě k tomuto letadlo letělo na jiný letiště, než tam, kde jsme nechali auto. My jsme nechali auto v Malpence a přiletěli jsme do Bergama, což jsou letiště, které jsou asi 2 hodiny od sebe. Takže ve 3 ráno, prosím vás, jsme museli řešit, jak se přepravíme z toho jednoho letiště na druhý. Jo, 200 € za taxíka se nám dávat nechtělo a úplně nějakým totálním zázrakem, fakt zázrakem, protože tohle není standard. Tam zrovna ve 3 jel nějaký autobus, který shodou náhod zastavoval právě i na tom letišti v Malpence, prostě neuvěřitelný. Takže jsme se svezli na Malpencu, přijeli jsme tam prostě asi v 5 ráno, jo, v 6 ráno jsme došli k autu a mohli jsme se vydat na naši 12hodinovou cestu autem. Takže jenom ať víte, že to pravý dobrodružství začalo až po cestě zpátky, bylo to naprosto šílený. No a já nevím, proč my s Jaskou máme takovouhle smůlu na ty lety, ale myslím si, že nás to stejně nezastaví.